Všechno vidí. Podívej, poslouchal jsi Mikuláše? Já tě poprosil, abys něco... Ticho! Abys něco zaspíval. Zaspíváš něco? A co zaspíváme? Tak zaspíváme. Mikuláš přišel k šeftem na koláč. Mikuláš přinesli nám zimní šat. Super. No. Ježiš. Podívej, co dostal. Pojď, já jsem tady. Neboj. Co to dostaneš? No, budeš příští rok zase hodný. Jo. No, ale jak se říká, když něco děkuji. No, a a musíš poslouchat, že jo? Budeš poslouchat maminku a budeš hodný. Večeru sněz celou, že jo? Výborně. Slibuješ? Jo. My když tak zavoláme toho čerta. Jo. Tak se budeme podívat, co jsi dostal. Jo. Jo. Tak pojď.